Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Zary City Skylines. Haha, trošku jsem si tady hrál, stavěl. Mě to nikdy nedá, prostě nevím, nevydržím čekat na další ten díl nebo další to nahrávání, tak jsem si tady trošku hrál. Trošku jsem si stavěl, asi to tak budeme dělat, že prostě když mi to chytne, tak si prostě něco hold postavím, ale budeme tak nějak jako pokračovat, nebudu dělat nějaký velký skoky, jakože jeden díl. Hej, máme tady 700 obyvatel, druhý díl, 10 tisíc. Ne, necháme to takhle jako po troškách vždycky, abych se kochal, ale ne, musíme jít něco dělat. Já jsem odemkl, jsem měl 650 obyvatel, tak se odemkl se milník, máme tady školu, takhle základku, chodí tam už 119 dětíček, 121 dokonce, přijali jsme dva nový studenty. Tady máme hasiče, tady máme policajty a pokud se nepletu, tak my nemáme ještě nikde doktora. Doktor nemá doktora, to je výborný. A na to nemáme ani peníze, to stojí 10 tisíc peněz, my máme 3,5 tisíce, takže to budeme muset chvilku šetřit. Tak, průmysl nám šel trošku lehce jako do háje, protože z jedné prosté věci já jsem z něho udělal průmysl dřevařský. Tady jsem udělal district, což se mi odemklo. Máme tady Amber Square, se to jmenuje. A pěstujeme tam, děláme tam dřevařský průmysl. Je zajímavý, že to pollution. Tohle tam zůstalo od toho předchozího průmyslu jako docela ještě silně, tak snad to zmizí. Uvidíme. Co je tohle, to je nový. Leisure. OK. Unique buildings. OK. Jak jsme na tom s elektřinou? 1824. Já jsem si teda říkal, jako já tady stavím větrný zatím elektrárny, ale říkal jsem si teda, hrajeme ty natural disasters, jo, tak by byla asi jako škoda tam tomu nejít naproti, jo, proč teda nepostavit jako tu uhelnou, anebo pak samozřejmě nukleární a tak dále, jo, jakože jestli bych se rozhodoval, jestli postavit teda solární nebo nukleární, tak asi postavíme nukleární, bude větší seranda, ne, já nevím teda, jestli to vybuchuje, nevybuchuje, nebo co to dělá. To jsem nezjišťoval, nekoukal se, a tak uvidíme, necháme se překvapit. Poženem to našetříme, jak to vypadá, ale chtějí bydlet tady lidičkové, chtějí tady mít obchůdky. Tady jsem mimochodem udělal takovouhle, to jsem si říkal, jako, že bych mohl jako využít, tady uděláme takovou cestu nahoru, na kopec. Možná tady bude bydlet pár lidí, bude tady pár chatek, jo, a tak dále, ale nic závratného. Strašně mi tady chybí ty cesty, obyčejný prostě úplně cestičky na chození. To je tady asi, že jo? Parks and Plazas. Když se mi to odemkne, tisíc, sakra, potřebuji tisíc lidí. Tak, hele. Tak, kam vás? Budeme tady dělat ještě baráčky takhle, nebo to tady? No, fouká vítr. To je nový? To nebývalo, že jo? Nehybaly ty stromy. Já hraju s dvouma novejma DLCčkama, mimochodem, pro mě aspoň, takže spousta věcí bude jako wow. Asi tak. Ne, tady postavím ještě dva baráčky. Tady já nemůžu stavit, protože tady je hlučná zóna. Oni vlastně i ty obchůdky trošku dělají hluk, že jo? Já je tady stavím lehce, ale tam budeme stavit jenom malinký, takový 1x2 obchůdky, tady 2x2, teda 2, jo, tady to necháme teda, ale tady už můžeme začít stavit taky baráky. Dobrá. Já si někde nechávám místo na různý další věci, které tam chci pak jako stavit do budoucna. Jako cesta, že jo. To já rád stavím takhle v těch čtvrtích, takže to tam určitě budeme stavět. V té hře mimochodem funguje, nebo co jsem koukal, tak v rámci toho Park Life, myslím,
funguje jedna zásadní věc, a to odhlučení pomocí stromu. Já jsem to vždycky bral jako, že to funguje, a ono to nefungovalo, a teď to funguje. Takže když řekněme, tady máme hluk, a tady bychom vysázeli stromky, tak ten dosah sem bude menší. Tady takhle. My to vysázíme. Ale nemůžeme, protože to musíme nechat, ať se nám to odemkne postupně. Tak, zase nějaký obchod. Jak to uděláme? Nevím ještě úplně, kam povedu tohle. To bychom mohli vést takhle a pak to zarovnat zase dolů. Zase nechci úplně stavit tady síť silnic, ale asi budu muset, protože si to většinou úplně nedokážu jako představit a potřebuju tu pomoc. Takhle nechci. Takhle. Zarovnaný s tímhle, ale já to tam stejně nebudu. Já chci, aby to vedlo jenom takhle pod kopcem. Tak. Musíme taky pamatovat na ty parky, které by tam měly být, a ovšem já v mnoha asi případech využiju toho našeho čítovacího parku. Známýho, kdo sledujete mé City série, tak víte, o čem mluvím. Počkej, tady to musíme ještě spojit. To mimochodem mě stálo 4000, jo, tyhle silnice, úžasný. Ha, sakra. Je drahý docela. Dobře. Má to cenu propojovat s tím? Já si to úplně nechci jako moc propojovat. Jo, to ten průmysl. S touhle zónou. Ale my to můžeme propojit a dát tam heavy traffic ban. OK. Tam jsou policies, tady jsou policies. OK. To bychom mohli, to není špatný. Bum. Bum tarata, bum tata. Hej, já nemám žádný peníze už. Já vím, já si můžu vzít půjčku, ale já si nerad beru půjčky. Nemám rád půjčky. Tak. Když na to nemám, tak na to nemám. A když na to chci mít, tak si ušetřím, ne? Jednoduchý. Tato nemusíme dodělávat zatím. A 600 peněz. 600 peněz to stojí, lidičkové. Dobrá, tak my můžeme zadat nějaký policies. Power usage, co to dělá? Upkeep 5 centů za budovu. Skvělý, takže nám to zdraží a sníží příjmy, ale zase to sníží spotřebu energie, což bychom teoreticky zatím dobrý, ale až bude velká spotřeba, tak použijeme tohle, uděláme tady district na tohle, použijeme to, sice přijdeme o příjmy, ale zase se sníží, takže nebudeme muset kupovat tu další ten větrník. OK. Průmysl teďka hojně chtějí. No dobrá, tak jdem na průmysl. Jo, ono tady ani nic moc nemůže být, protože tady hold prostě jako není prostor na to.
Já jsem ještě přemýšlel, kam bychom se mohli rozšířit. A říkal jsem si, že bychom se mohli rozšířit sem, na tenhle kopeček. Protože máme tohle, ono to sice stojí 3100, což ještě si můžeme nechat zajít chuť. A to bude velice nákladný projekt. Bude vyžadovat... co bude vyžadovat? Vyžadovat tady zbourání tohle sjezdu z té dálnice. Předpokládám, že bychom to zbourali a postavili jiný na to místo toho. Nebo to nějak upravili podle svých představ, což bude vypadat strašně dobře. Jako mohli bychom to udělat, víte jak? Takhle výjezdy z toho, že jo? Jo, tady je nájezd sem a výjezd sem. No tak tady uděláme odbočku sem. Stejně jako tady bude odbočka tam. A to udělám mimo nahrávání. To zase přemýšlím úplně nad věcma, nad kterýma zatím přemýšlet nemusím. Kolik nás to stojí, tahle sranda, to nás stojí hodně, tahle sranda, takže to uděláme takhle. Tak, co chtějí lidi bydlet? Vy byste to chtěli, lidičkové, bydlet, to jsou mi ale... Tak, tady nechám místo na cestičku, což je málo, takže to uděláme takhle, nebo takhle. Takhle. Ideální, ale to uděláme až příště. A já tady budu stavit tyhle baráky, 2x4. Tak. Tady je to takový hodně už to, tak tady... Hele, tady bude ideálně cesta sem. Takže tady postavím jenom takhle 2x2. Tady postavím tak jenom takhle krátkej... malý baráček. Tady necháme možná na park prostor. Máme peněz 2000, 900 lidí, budeme mít 1000 za chvilku. Chtějí hodně bydlet, kdy se nám odemkne tohle? 5500, ajaj. Takže až budeme mít 5500, budeme moct dělat centrum. Jo? Řekněme, že tady tohle bude taková ta vesnická, tady budou tyhle typy baráku, ale tady chci udělat takovýto centrum s věžákama, se vším. A... viděl bych to tak, že to propojíme autobusem, tady by mohly jezdit i tramvaje třeba. A uděláme někde autobusový nádraží, to všechno bude muset rozplánovat, protože já to vždycky tak pak narychlo se snažím někde, nebo improvizovaně se snažím někde postavit a ono to je docela otřes. Takže to budeme muset nějak, to je hodně z kopce, tady postavíme jenom 2x2. Naplánovat, kam to všechno dáme. Oh, 1000. Malé město, městečko, jsme městečko. Parky, nebo oblasti s parky. Landscaping, to jsem chtěl, event policies. Park policies, zajímavé, to jsou novinky pro mě všechno. Nový policies, konečně, nature reserve path. Ne, to je něco jiného. Co je tohle? Kanál. Shallow kanál, medium kanál, deep kanál. Wide deep kanál. Nature reserve fence. To je věcí. Tak, paráda. Já vím, že mě zklamalo rozšíření After Dark. S tím, jakože ten princip, který to přinášel, byl super, ale to, co to vlastně přineslo, to bylo hodně blbý. Se mi zdálo. Tak, já tady mám spoustu různých modovacích parku, takže jsme to už udělat tady, že jo? Uděláme to tady. Uděláme to tady odsud.
Povede. Nepovede. Proč nemůže vést? Zrada. Space already occupied. Čím jako je occupied? Aha. My to nemůžeme dát rovnou na to? Počkej, a co to je za cestu? To je... pro chodce, běžce a hikers, to jsou taky turisti, co lezou po horách. To je se světlit, to nechci. To je taková... OK, zkusíme to dát sem. Vede se to samo napojí. To je chytré. Počkej, tohle chci. Tak, po útesu. S krásným výhledem na odpadní vody. Ne, to nejsou odpadní vody, to je čistička. Čerpadlo spíš. Dojdeme tady na větrné elektrárně. Tohle bude hamletovská stezka. Protože my jsme Little Hamlet. A bude to hamletovská stezka. Zabere půl mapy tady stezkou nějakou. A... Ačkej. Kam by to mohlo vést, ta stezka? Tak šutrům. Národní památník šutrů. Tady výhled na tanker. Tak. Stezka povede sem. Tady pak uděláme velké parkoviště. To ještě vymyslíme, jak to bude probíhat. Ale... Můžeme to udělat. A vypadá to super. Se mi líbí, jak to mají udělaný. Si sice zabírám jako fakt brutálně moc toho místa tady životního Lebensraum. Jsem zase moc koukal na dokumenty z druhé světové války. Ale jo, nevadí. Tak. A můžeme vzít ještě jednu trasu úplně podél. Výborně. Výborně. Tak, no, a co uděláme tady s tímhle? Nevím, to bude řešit mé budoucí já. To já se teďka o to starat nebudu. Tak, teď tady chci ještě udělat tohle z toho. To musíme nějak jako dokončit. To je v pořádku, protože ta silnice nám umožňuje stavět věci kolem ní. Takže různé restaurace a tak dále, tak dále. Tak, co tady dál? Tady je spousta věcí zajímavých. Spousta zajímavých věcí. Plot. Jak se staví plot? To jsem myslel, že by to mohlo jako se držet. Podél, postavíme to přesně, nemůžeme to přes cestu, podél té cesty, jakože to bude inteligentnější lehce, protože já zase tak inteligentní, abych si to ulehčil nejsem, takže, ach jo, to bude boj tohle,
Navrhuji, abych tento boj sváděl mimo natáčení. Co vy na to? Myslím, že většina z vás bude souhlasit. A možná by bylo lepší dát to zábradlí takhle jako k tomu útesu, že jo? Aby ty lidi jako třeba nepadali. Tady to bylo, ne, počkej, ne, takhle. Počkej, ne, tak. Ne. To bude boj, lidičky, to bude boj a já ten boj vyhraju, ale vy se na to koukat nebudete. Vás tím trápit nebudu. Tak, ale máme tohle hezky vymyšlený, to je hezky vymyšlený, to se mi líbí. Tak, co můžeme dělat dál? Můžeme postavit tu nemocnici, to rozhodně, to chceme. Počkej, my nemáme elektřinu. Ojojoj, takže pozor, vyhláška, akorát uděláme distrikt teda. Uděláme jeden velký distrikt, pravděpodobně uděláme takhle distrikt, tak, a necháme tu stezku samotnou, tam to bude jiný distrikt, pravděpodobně předpokládám, že když mi to tam nabízí ty různé vyhlášky, tak budu moc vydávat vyhlášky i tam, speciální nějaký. Takže zatím to uděláme takhle, jmenuje se to Sunset Square, a my dáme Power Usage, hele, máme 970+, bum. Máme, jak to vypadá s energií, 21, 3 MW, OK, a o 200 to kleslo, v podstatě, o 300, o 400, o 500, o 600, what the hell. Už jsme se zastavili. 3 MW hodiny za 800 peněz příjem. Mně nepřipadá úplně jako dobrý trade-off. Úplně jako dobrý trade-off to není. Kolik stojí to? Ale to stojí 8 000, ne? 6 000 dokonce jenom. Dává to 8 MW hodin. Ale my budeme šetřit na uhelnou. Bude sranda. Kam to dáme, ale to nevím. Nemáme místo. Budeme muset šetřit místem. Uhelnou se možná ještě nedáme, no. To... A já vidím, že tady uděláme silnici ještě. Bžum. Tak. A domečky, lidi chtějí bydlet. Počkej, můžeme parky dokonce dělat. Ale potřebujeme domečky prvé. S parkama si asi vyhraju zase mimo, tak nějak jako natáčení asi. Bude ideální, tak zde bychom mohli udělat, já nevím, 1x2 není žádný bejvák, co? Myslím si, že ne. Tady můžeme udělat jedničkový, to bude docela zajímavý. A tady uděláme cestu, která povede sem. Můžeme dělat ty cesty už teďka? Žunk. Kde jsou ty cesty vůbec? Nature Reserve, to není ono. Zoo? What? My můžeme mít zoo? OK, to je tady. Tady to je. To je ono, to jsem cpat. To je moje droga tohle. Prosím pěkně, tak. Jo, a o tohle mi celou dobu šlo. Protože ty lidičkové, vy těm lidičkám zefektivníte tu cestu. Zatímco tady třeba není nějaká doprava, jo, nebo něco, tak vy jim ušetříte mnoho podrážek. A botíček a všeho možného. Tak, kde jsem to ještě různě chtěl tady? Tady takhle nahoru na ten kopec, jo, si to tady užijou, takhle tu štreku, tady jim to dáme taky, tak, tady jim to dáme taky, já prostě, jak říkám, jsem, no, tohle to je moje droga tady v Cities. A nejde to udělat rovně. A.
Uděláme to hnusně, ale nemusíme kvůli tomu nikoho vystěhovávat. Je, počkej, tam je nějaký kopec, co? Šajt. Ale dobrý. Sice to bude asi krapet. Škoda, že tyhle cesty se nedají spojovat, jako, to je takový... Sice to bude trošku, jako, asi ne pro důchodce a pro vozíčkáře a takhle, ale... Jo, a tady jsme chtěli udělat ještě cesty. Jo, vidíte to, už to využívají, už to využívají, moje cesty. Moje cesty vedou všude. Tak, kde to je? Tady to je. OK. Mohli bychom udělat normálně tady asfaltku s tím, že můžou chodit takhle do práce. Jo? Že oni to musí obcházet přes ten kruháč, jak blbečkové, tak. A my tady uděláme jednu takovouhle věc. Takhle a takhle a takhle. Takže tam už teďka nepovede žádná cesta. A samozřejmě, co by to bylo za park, kdybychom to takhle nespojili, protože oni by to stejně vyšlapali tu cestu tam sami. Výborně. Jo, ale tady mi to samozřejmě někdo zastavil z vás, takže komu zbouráme barák? Vy máte takový ne moc hezký barák, tak to zbouráme vám. Omlouvám se. Sorry, but no sorry. A jo. Tady můžeme takhle jako... Můžeme, tak proč ne? A... To je moje. To žeru. To je žraso. Tak, a teď by to chtělo zase nějaký průmysl a obchůdky a všechno. Můžeme kancly už. Nemůžeme kancly. Od kolika můžeme kancly? 5500, takže až zase s tímhle. Tohle taky 5500, že jo, jasně. Postavíme tady silnici, postavíme tady silnici. Tak, a postavíme tady... Tak, tak. Ano, náš dřevařský průmysl zkvétá. Můžeme stavět už dálnice? Nemůžeme. Od kolika? 1700 lidí, OK. Dobrá, ale můžeme stavět stromečky. Tak, my jsme tady v jehličnatým, takže postavíme tohle. Mám já furt mod? Mám furt mod, výborně. Tak. Teda doufám, že to je mod, možná to je už součástí hry. Jak to tak s paradoxem bývá, spoustu skvělých moderských nápadů si pak zakomponujou sami do hry, což je v pořádku. Ale měli by to dělat už od začátku a ne to přidávat pomocí DLCček nebo čekat, až to někdo udělá. A je problém s paradoxem, on často udělá super hru, ale jenom taky to jako nejnutnější. OK, tady je super hra. Cenově docela přívětivá, ale je tam, není to úplně do hloubky. A teď si to namodujte sami, abyste to měli zajímavější. Super body, uděláme z nich DLCčko. Dejte nám 10 euro, 15 euro. Dobrá, takže to vypadá, že nám zase dochází elektřina. Okej. Jop, máme velkou consumption. Consumption velká. Kolik máme peněz? 13 tisíc. 13 tisíc znamená co? To znamená, že... Nevím, kde je tady elektřina. To je od kolika? 17, šajt. Tohle je, že nemáme peníze. 19 tisíc. Já si nechci brát půjčku, ale mě to nemám kam moc dát, upřímně. Takže vykašleme se teďka na... Na uhelnou elektrárnu
a pojedeme takhle. OK? To nám upřímně moc dlouho nevystačí. No ale teďka nemám moc peněz, takže tak. Ha, dobrá. Chodí lidičky do těch parků tam? Asi nechodí, protože se nemají jako úplně dostat, co tady? Medvěd tam chodí, no tak aspoň někdo. Víte co? To uděláme na závěr, budeme končit za chvilku. Dojdou do cíle, tak si můžou sednout tady na lavičku. Tak, můžou si sednout na lavičku a... Hele, můžeme tady udělat pavilon. Tady můžeme udělat vlastně docela... Co tady všechno je? Dětský hřiště, ne? To jsou nové věci tohle. To nebylo. Konečně nějaký nový odpaďáky. Paráda. Docela bych uvítal, kdyby to šlo ještě víc přiblížit. Mimochodem, teď, když jsme byli s Mumlinkou zoo, tak jsme se podivovali samozřejmě nad jednou věcí, a to, že odpaďáky jsou vždycky u laviček. Samozřejmě to má určitou výhodu, ale ono v létě, když jsou všude samý vosy a včely, a všichni odhazujou zmrzliny a různý sladký limonády do těch košů, tak se vedle lavičky sedět nedá. Proto v Doktorově parku bude lavička dál. Teda lavička. Lavička taky, ale koš bude dál. Tak a bude tady fejková, počkej, attraction sign. To bude značka. Se tak blbě otáčí. Dá se to otáčet, dá se celá mapa otáčet, ale to je všechno. Tady bude značka, došli jste na konec a uděláme tam stánek s občerstvením. Uděláme tady kanón, když dojdete na konec, můžete si vystřelit z kanónu. Pískoviště, food truck, ne, ice cream truck, OK. A to je super tohle. Hej, automaty. Au, já vím. Je to namířený správně? Škoda, že ta hra nejde víc přiblížit. A na to je určitě zase co? Mod. Tady bude dalekohled na ten tanker tamhle. Míří? Míří tam. Řekněme, že tam míří. Tak. A lidi se... To jsou ještě lepší lavičky! Zoo lavičky, ale to není zoo. A tady by mohla být zoo. Tady uděláme zoo. Někdy. Příště. Studna. Jo, tohle je super. Jo, počkej, to uděláme tady. A to je přesně, co na téhle hře miluju. Proto si myslím, že to je... Není to city úplně management, ale je to spíš jako jakýsi beauty management. V podstatě jde jenom o vzhled toho města. To město bude fungovat. To není těžký zařídit, aby to město fungovalo. Tady je věcí. To je bomba tohle. A záchody? Jsou to záchody? Jo, to je kadibouda. Musíme tady udělat kadiboudu, že jo? Tady takhle dál, jako u toho kamene. Tak, aby si lidi, když tak mohli zajít na kadiboudu. A aby tady jako neřekli, že to je takový jako... ekl. A tady jsme vyhličátem, tak nic. Asi není dobrý tam dávat, když tam je ta dalekohled.
Tak. To je tady růžek. Paráda, teď už jenom zařídit, aby ty lidi tam chodili. No ne, tak hele, krásný, tady je nezaměstnanost, protože tam nezaměstnanost. Nemáme lidi. Samozřejmě založil jsem školu a ale máme jenom 102 studentů a my máme spíš málo lidí, než že by... takže budeme dělat to, budeme dělat ještě tady v rychlosti postavím nějaký baráky, sem dáme barák, sem dáme barák, sem dáme barák, tak... sem dáme barák, tady nedáme barák, protože tady bude cesta. Jung, to můžeme udělat rovnou. Jung, ne, musím končit, sakra. Musím končit, to video už je tak dlouhé. Ale ještě tady uděláme barák, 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 barák. Barák. To se úplně nepovedlo. Mám jako velký barák tady. Tak. Tak. OK, necháme to takhle bejt. Necháme to takhle bejt. A taková hacienda tady. Pomalu. Jak jsme na tom teda s tím vedením? Myslím, že tohle už nepotřebujeme. Já se obávám, že mi to zbourají a budeme bez elektřiny. To nevadí. Jo, já myslím si, že to funguje hezky, tohle bychom mohli zbourat, ne, dostaneme peníze za to, nedostaneme za to žádný peníze, škoda, a můžeme to postavit tady, tak výborně, on to ani nic nestojí. To bude pravda, že všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry, teď jsem chtěl říct Total War a civilizace, ne, City Skylines. My si zase uvidíme někdy příště, tak čau.